Ciao dottoressa, se ha barba. 1, 2, 3, 5, mamma vi vedeo, to vedeo mé nové kopačky, kupovala jsem je dnes, tak protože jsem to chtěla dneska natočit. A ještě můžu vám pak natočit tutoriál na ty moje staré kopačky. Ty nebyly taky špatný, taky Nike. Tohle jsou Nike a můžeme se do toho vrhnout. Tady ty kopačky teda, takhle jsou nějak. Prostě se mi líbily, tak jsem se vybral. No takhle, ty špunty nejsou špatný, ale no, nejsou ani špatný. Mně se docela líbí, jsem pěkný. No, pak je pěkný i prostě, jak to začíná černo a tak dále. A je to značka Mercurial. Mercurial. No a mám tady i tu druhou. Takhle mám obě. No, jsou úplně, jsou pěkný prostě. Nebyly ani tolik drahý. Měli je v akci. Ze tisíc korun zlevnili na 600. No, na 600 to je úplně normální cena. No a prostě jsou takový dobrý, nejsou to žádný ksunty, to za prvé. A za druhé jsou pořádná kvalita. Takhle se uhejbe a to si myslím, že v kopačkách to je správně. Ale pak za to jsem si mohl vybrat ještě ty ponožkovy, ale ty byly drahé a mě to nedocvaklo, že jsem si je mohl vzít. Ale já jsem byl úplně tu chvíli z toho krám, nebo prostě jsem byl tak, tam byly samé kopačky. Tak jsem nevěděl tady a hned jsem si vybral tyhle. No a prostě se mi líbily, tak jsem je vzal. Teďka mi je zaplatil. No, a pak jsme šli. A pak teda jsme objednali, jeli jsme. Pak jsem si chvíli zakopal na hřišti. A říkáme, jo, kope se v nich dobře, tak budeme snad sloužit. Jo, a tohle video by to bylo vše a čau příště.